Tentokrát se podíváme na to, jak správně pečovat o dětskou pokožku. Jaké jsou nejčastější kožní problémy u nejmladších dětí? Jak často se mají děti mít? V čem ano a v čem raději ne? V čem prát dětské oblečení? Co by v žádném případě neměly obsahovat prací přípravky nebo krémy, které rodiče na své ratolesti používají? Vítejte u dalšího dílu. Lucii a Kvída jsme vám už v Dělnicích života ukazovali. V díle o správné manipulaci s dítětem v prvních dnech jeho života jsme si říkali, jak chovat nejmenší děti, dokdy se vyvarovat takzvaným vertikálním polohám, nebo zda je dobré děti pokládat na břicho, popřípadě učit sedět. Dnes se k Lucii podíváme znovu. Kvídovi jsou 3 měsíce. Právě to je věk, kdy se u dětí nejčastěji projevují nejrůznější kožní problémy. Kvido měl takovou tu klasickou seboreu, jak mývají jako novorozenci. Neměl to nějak jako hrozný, ale trochu měl. Ono je to jako nebolí. A jen co jsme to tak nějak dořešili, tak nám tady vystal ekzém. Vyřadila jsem nějak jako olej, co jsem používala na malýho. Používáme spíš krém, na to nějak jakoby určený. Načetla jsem si, že jsou třeba ještě dobrý různý ovesný jakoby koupele, na tyhle ty jakoby dermatické problémy, tak nějak to řešíme za pochodu a uvidíme. Podobné starosti řeší řada maminek. Je třeba říct, že většina kožních diagnóz v tomto věku jsou zcela běžným projevem adaptace kůže na nové prostředí. Dítě z naprosto sterilní plodové vody přichází po porodu do kontaktu s prvními cizorodými látkami, bakteriemi a viry. Kůže novorozence je pak v porovnání s pokožkou dospělého průměrně o polovinu tenčí a je tak velice citlivá na nepříznivé vnější vlivy, například na toxické látky a alergeny. Ještě v porodnici děti mívají takovou vyrážku, která se říká exantéma toxicum neonatorum, a to je takové, říkáme tomu, bleší pokousání. Jsou to také červené flíčky a vlastně to signalizuje také to přivykání tomu novému prostředí u toho miminka. Jde tedy o zcela běžnou vyrážku, která nejenže nesignalizuje žádný aktuální problém, nepredikuje ale ani žádné závažné onemocnění v pozdějším věku. Exantéma toxicum neonatorum spontánně mizí do 7 až 10 dnů. Podobným běžným kožním onemocněním je také olupování kůže, často na nohách a rukách novorozenců. I tyto projevy přivykání na nové prostředí ustávají zhruba do 1 měsíce po porodu. Potom tedy vidíme v období mezi 2. a 4. týdnem věku to akné neonatorum. Ono to není správně akné, protože tam se uplatňují více hormony a měly by být přítomné komedony, což je vlastně projev akné. Potom v pubertě to tady nemáme, čili správný název je tak trošku náročný, novorozenecká cefalická pustulóza. V tomto případě jde o hnisavé pupínky na kůži. Ty se obvykle vyskytují na tvářích a na čele. Rozšířit se ale mohou až do vlasů. Cefalitická pustulóza postihuje až 20% novorozenců, častěji chlapce. Přestože rodiče často vyděsí, i v tomto případě je pomoc poměrně jednoduchá. Masti s obsahem zinku nebo s antimykotiky. Po jejich aplikaci projevy do 7 dnů ustupují. Potom mezi tím 4. a 6. týdnem věku se objevuje ta seboroidská dermatitida. To zná většina miminek v podobě takové té mléčné krusty, což jsou také ty velké splývající strupy v hlavičce, ve vláskách. Zkušenost s tímto onemocněním má až 10% dětí. Bílé, nažloutlé či nahnědlé šupinky jsou nejvíce vidět na hlavě ve vlasech a na obličeji kolem nosu, obočí, očních víček nebo za ušima. U závažnějších forem může přejít i na hrudník do okolí pupku a do kožních záhybů. Kůže může svědit, pálit, může být suchá a loupat se, nebo je naopak mastná a lesklá. Když Lucie vzpomíná na dobu, kdy s Kvídem seboreu řešila, říká, jak ji poměrně vyděsil okamžik, kdy se Kvídovi z hlavy odloupla část krusty i svázky. To jsem si prostě googlila, samozřejmě jako nějaký chytrý skupiny a podobně, tak tam jsem objevila, co by asi bylo vhodné. Pak jsem se radila ještě po telefonu jako s lékárníkem. Tyto projevy buď také spontánně zmizí,
A nebo právě v tom třetím měsíci ty závažné projevy přecházejí už do atopického ekzému, čili někdy si myslíme, že ta seborujická dermatitida už je prvním projevem atopického ekzému. Líbí se vám tahle videa? Dejte odběr a zvoneček a uvidíte jich víc. Napište nám do komentářů také vaše zkušenosti a co byste chtěli vidět příště. Atopický ekzém patří mezi velmi častá kožní onemocnění. Vyskytuje se až u 16% dětí. Podle doktorky Čadové ale případů stále přibývá. Může za to znečištěné životní prostředí nebo častější styk pokožky s dráždivými látkami. Kromě zevního vlivu ale za vznik atopického ekzému může také genetika, imunologická odpověď nebo porušená kožní bariéra. Základním poznávacím znakem atopického ekzému jsou zarudlá šupinatá ložiska, která svědí. Jako první se vyrážka zpravidla objevuje v záhybech jednotlivých končetin, typicky v oblasti zápěstí, loketní a zákolení jamky, ale také na obličeji, krku a horní části hrudníku. I přes urputné svědění, které obtíže doprovází, je důležité postižená místa neškrabat. V opačném případě si do nich pacient zanáší bakterie a dochází k zanícení, které průběh dermatitidy jen zhoršuje. Trápení je ta dispozice k alergiím a k atopickému ekzému, ale v průběhu věku se to poměrně mění a my víme, že 3/4 dětí z ekzému do puberty vyrůstá. Mnoho dětí se ekzému zbaví už dříve, často kolem 3. roku věku, další takovou hranici, kterou slibujeme, je 6 let věku a pak tedy ta puberta. Z výzkumu vyplývá, že děti, jejichž oba rodiče mají nějaký alergický problém, mají 50% šanci, že se u nich atopický ekzém projeví. A my se snažíme, pokud v té rodině ta atopie teda je, nebo dokonce už starší sourozenec má ekzém, tím se proto miminko riziko rozvoje ekzému ještě zvyšuje, tak má význam od začátku i tu zdravou kůži promazávat. Jo, takže pokud je tam ta zátěž alergická v rodině, tak i zdravou kůži zdravého narozeného dítěte je dobré promazávat horným krémem a tím si myslíme, že se prostě vylepšuje ta kožní bariéra a nedojde k tomu rozvoji ekzému tak zprudka, nebo se to oddálí. Promazávání dětí krémy a oleji je tím tématem, které řeší snad každý rodič. Stejně to měla a má také Lucie. Už porodnici nám něco jako základního řekli. Použili nějaký přípravek a ještě říkali, zkuste používat jenom jednu značku, protože pak, když prostě se osype nebo něco, tak aspoň budete vědět, jako z čeho to bylo. Což nám ale moc nevydrželo, protože samozřejmě jsme spoustu věcí dostali. Podle doktorky Čadové je důležité rozlišovat mezi kůží zdravou, kůží s problémy a pak, jak už jsme říkali, pokožkou dětí, jejichž rodiče mají některou z atopií. Pokud se bavíme opravdu o té úplně zdravé kůži, tak nemusíme vlastně aplikovat skutečně nic. Jenom je dobré vědět, jak se o tu kůži starat šetrně, což se týká spíš teda koupání. A to promazávání není nutné, promazávání celého těla. Co se týká krémů určených pro citlivější kůži, tam prý záleží především na ročním období. V zimě děti lépe tolerují mastnější krémy nebo masti. V létě jsou naopak vhodnější ty prodyšnější, hydrofilní. V případě výběru jakýchkoliv krémů je pak důležité sledovat jejich složení. By neměla obsahovat kyselinu salicylovou, kyselinu boritou a také je hůře tolerovaná úrea. Ono to souvisí hlavně s tím, že malé děti mají velký povrch kůže vůči hmotnosti, čili více vstřebávají určité rizikové látky z té kůže a může dojít k intoxikaci. A to se týká hlavně právě té kyseliny borité a kyseliny salicylové. Intoxikace kyselinou boritou a salicylovou může způsobit postižení jater a ledvin. K tomu podle studií stačí i lokální používání nevhodných krémů. Co se praní oblečení týká, odborníci doporučují takové přípravky, které neobsahují žádná umělá barviva ani alergeny. Problémy mohou způsobit také tzv. Optické rozjasňovače a enzymy. V případě pochybností může být pro rodiče vodítkem doporučení pediatrů nebo dermatologů, které mívají prací prostředky na obalech. Při výběru mycích prostředků je třeba najít správný poměr mezi mycím efektem a jeho schopností zachovat celistvost kožní bariéry. Nejvhodnější přípravky by měly mít pH kolem 5,5 a řádně hydratovat. Těmto kritériím podle dermatologů nejvíce odpovídají tzv. Syntetické detergenty, zkráceně syndety. Většinou postačí, že když tyhle ty mýdla používáme na celé tělo jenom jednou týdně a každý den omyjeme místa v lehké zapářky, ručky a nohy toho děťátka a to většinou úplně postačí k té běžné hygieně.
Starším dětem rodiče často do vany přidávají nejrůznější pěny. Těm by se ale podle odborníků měly spíš vyhnout, ty totiž přes příliš vysušují pokožku. Vhodnější jsou mycí olejové emulze. U nejmenších dětí by měla mít voda zhruba 37 stupňů. Větší děti snesou chladnější, mezi 34 a 35 stupni. Kromě už zmíněných kožních problémů v novorozeneckém a kojeneckém období bývá častá také takzvaná plenková dermatitida. O ní si ale řekneme až v jednom z následujících dílů Dělníků. Při té příležitosti se podíváme také na to, jaké klady a zápory mají jednorázové a látkové pleny. Ještě nekončíme. Další videa uvidíte tady a nebo tady. Dejte nám odběr a zvoneček, abyste nezmeškali úplně nová videa. Těším se na vás příště.